Vítejte v pořadu Trumpova inaugurace, udělejme Ameriku opět velkolepou a biblické proroctví. Živý přenos vám přináší Whitehorse Media. Za asi 35 minut bude prezident Trump inaugurován za 45. prezidenta Spojených států amerických. Zde je krátký videoklip inaugurace minulých prezidentů. I, John Fitzgerald Kennedy, do solemnly swear. I, Lyndon Baines Johnson, do solemnly swear. I, Richard Milhouse Nixon, do solemnly swear. I, Gerald R. Ford, do solemnly swear. I, Jimmy Carter, do solemnly swear. I, Ronald Reagan, do solemnly swear. I, George Herbert Walker Bush, do solemnly swear. I, William Jefferson Clinton, do solemnly swear. I, George Walker Bush, do solemnly swear. I, Barack Hussein Obama, do solemnly swear. That I will faithfully execute the office of the Presidency of the United States. And will, to the best of my ability, preserve, protect, and defend the Constitution of the United States. The Constitution of the United States. So help me God. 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 Jak slavnostní a působivý ceremoniál. Podle americké tradice při inauguraci položí prezident ruku na svatou Bibli. Prezident Trump položí ruku na dvě Bible. První Bible je rodinnou Biblí, kterou mu dala jeho maminka při graduaci na nedělní škole Presbyteriánské církve v New Yorku. Druhou Biblí je Bible, na kterou položil ruku prezident Lincoln v březnu 1861. Takže budeme sledovat, jak náš prezident dává ruku na dvě Bible, složí přísahu s podporou Ústavy Spojených států a pak bude žádat o pomoc od Boha. Za pár minut přepneme na živý přenos a podíváme se na zahájení, po kterém přijde samotná inaugurace. Uvidíme přísahu viceprezidenta Michaela Pence, uvidíme přísahu Donalda Trumpa, 45. prezidenta Ameriky, a pak si poslechneme s velkým zájmem jeho inaugurační proslov. Poté se vrátíme do studia a budeme hovořit o biblickém proroctví. Budeme mluvit o Bibli, na kterou Trump položí ruku. Podíváme se zvláště do knihy Zjevení. Zjevení je největší knihou proroctví, která kdy byla dána, a zaměříme se na 13. kapitolu. Zjevení 13, verš 1 mluví o šelmě vystupující z moře. To je první šelma. Ve verši 11 je další šelma, která vystupuje ze země a má dva rohy podobné beránkovi a nakonec bude mluvit jako drak. Budeme toto proroctví v čase, který máme studovat do hloubky. Ukážeme si, kdo je ta druhá i první šelma. Druhá šelma je spojena se Spojenými státy americkými. Budeme mluvit o Ústavě Spojených států, mám tady ve svých rukou výtisk ústavy a budeme mluvit o prvním dodatku Listině práv, svobodě, kterou v této zemi máme, a pak jak proroctví předpovídá, že nakonec velký národ, který je popsán jako šelma s dvěma rohy, podobná beránkovi, bude mluvit jako drak. Sestoupí k tyranii a pronásledování a nakonec proroctví na konci kapitoly říká, že tato šelma, ať je to cokoliv nebo kdokoliv, vynutí znamení šelmy. Verš 16 říká a působí, aby všem, malým i velkým, bohatým i chudým, svobodným i otrokům, bylo dáno znamení na pravou ruku nebo čelo a aby nikdo nemohl kupovat ani prodávat, leda ten, kdo má znamení. Jméno šelmy nebo číslo jejího jména. Budeme o tom všem hovořit a řekneme si, co je vlastně znamení šelmy, které bude vynuceno před tím, než se Ježíš Kristus vrátí. A pak budu odpovídat na vaše otázky, které na YouTube píšete, už začínají přicházet. Takže se ptejte a já se pokusím odpovědět na co nejvíce z nich. Takže jsou před námi dvě hodiny. První hodina je živým přenosem inaugurace, kde se podíváme na Trumpa a jeho přísahu a poslechneme si, co chce říci. A v druhé hodině půjdeme do Bible, do biblických proroctví. A uvidíme, co Bůh říká o událostech, které se dějí kolem nás a o budoucnosti této země Spojených států amerických. Takže zůstaňte s námi, neodcházejte, brzy budeme zpátky.
Přichází Mike Pence. Brzy se stane druhým nejvlivnějším člověkem Ameriky. Silný konzervativec, silný člen kongresu, bude hrát klíčovou roli v Bílém domě u Dona Johna Trumpa. Deep ties to others in the Republican leadership, playing a key role in the White House of Donald J. Trump. I know his entire family. Je tam celá jeho rodina, Audrey, Charlotte, Mike. You know, Donald Trump says he likes people to look the part. Mike Pence looks the part of vice president. You see Rex Tillerson behind him as well, who's his nominee for Secretary of State. The president-elect thought that he looked the part. Prezident Obama a jeho viceprezident se dělí o poslední okamžiky. Donald Trump je připraven, přijde, uslyšíme národní hymnu od 16-leté Jackie Ivanko. Rain Spray Bus bere mikrofon a oznamuje složení členského výboru inauguračního ceremoniálu, kteří z kapitolu vycházejí. Senátor velitel stráže Frank Larkin, velitel stráže sněmovny reprezentantů Paul D. Irving, předseda společného kongresového inauguračního výboru ceremoniálu Roy Blunt, člen Rules Committee a vedoucí senátu strany demokracie Chuck Schumer, mluvčí sněmovny reprezentantů Paul D. Ryan, Mitch McConnell, hlavní vedoucí sněmovny reprezentantů Kevin McCarthy a vedoucí sněmovny reprezentantů strany demokracie Nancy Pelosi. Issues, problems, the economy, the foreign policy is all going to fall square on the shoulders of Donald Trump and the Republicans in Washington because they own all the levers of Congress. So everything that was up until now was Barack Obama and the Democrats. Going forward, it's now Donald Trump. Dámy a pánové, prezident Spojených států Ameriky Donald John Trump. Just want to study every face today. President, taking his time, taking in the moment. Kiss for his wife. Handshake for the man who succeeds. People expected today. Some difficulties with security early on, but the crowd is there. Ladies and gentlemen, the chairman of the Joint Congressional Committee for Inaugural Ceremonies, the Honorable Roy Blunt. Přichází předseda společného kongresového inauguračního výboru ceremoniálu Roy Blunt. Thank you all. If you have a seat, you can sit down. Mr. President. Pane prezidente, pane viceprezidente, zvolený viceprezidente, dámy a pánové, vítejte na inauguraci 45. prezidenta Spojených států amerických. Dnes zákonodárci, soudní zastupitelé naší ústavní vlády přichází na 58. inauguraci prezidenta Spojených států.
Miliony lidí po celém světě budou sledovat a poslouchat tuto událost. Před 36 lety byla první inaugurace a byla také první inaugurace zde u Kapitolu. Prezident Ronald Reagan řekl, že to, co zde děláme, je běžné a zároveň zázračné. Běžné, protože každé 4 roky od roku 1789, kdy prezident George Washington složil tuto stejnou přísahu. Zázračné, protože jsme to dělali pokaždé od roku 1789 a příklad stojí za demokracii všude. Washington věřil, že inaugurace druhého prezidenta bude důležitější než inaugurace prezidenta prvního. Od té doby se ujalo vlády mnoho lidí, ale jen někteří to byli ochotni předat dál. A proto, jak důležité bylo první převzetí moci, mnoho historiků věří, že další volby byly dokonce mnohem důležitější. Když roku 1801 jedna skupina lidí poprvé v historii ochotně, ne-li s nadšením předala vládu lidem, o kterých věřili, že mají dramaticky jiný pohled toho, co by vláda mohla a měla udělat. Po těchto volbách, kdy bylo do ústavy přidáno 12 dodatků na této inauguraci, Thomas Jefferson bez ohledu na chaos voleb řekl, že jsme všichni republikáni, jsme všichni federalisté. Po 4 letech občanské války Lincolnův druhý inaugurační projev definoval důvod pro neustávající válku, když poukázal na to, že obě strany se modlily ke stejnému Bohu. O těchto modlitbách řekl, jedna strana musí být a obě strany musí být špatné. Ale roku 1865 se podíval do budoucnosti a pamětným momentem tohoto projevu bylo prohlášení se zlomyslností k nikomu a s vlídností ke všem. Uprostřed stresu země řekl, že jedinou věcí, které se máme bát, je strach ze sebe. A prezident Kennedy mluvil o závazku demokracie země. Toho dne byla položena velká otázka, co můžeme udělat pro svou zemi. Takže se znovu vracíme na toto místo, běžné místo a zázračné. Národní moment oslav. Ne oslavy vítězství, ale vítězství demokracie. A když vstupujeme do těchto oslav, chci pozvat Timothy Michaela kardinála Dolana, uctivého doktora Samuele Rodrigueze a pastora Paula Whitea ke čtení a k invokaci. Modlitba krále Šalamouna z knihy Moudrosti. Modleme se. Bože našich otců, milosrdný Hospodine, ty jsi učinil všechno svým slovem a ve své moudrosti si vytvořil člověka, aby vládl nad tvory, kterým si dal vzniknout. A aby spravoval svět v svatosti a spravedlnosti a konal soud s upřímnou duší, daruj nám moudrost. Vždyť jsme tvoji služebníci, křehcí a krátkého věku, kteří jen málo chápou právo a zákony. I kdyby byl někdo dokonalý mezi lidskými syny, bez moudrosti od tebe nebude znamenat nic. S tebou je moudrost, která zná tvoje díla a byla přitom, když jsi tvořil svět. Ona ví, co se líbí tvým očím a co je správné podle tvých přikázání. Sešli ze svatých nebes, od trůnu své slávy ji pošli, aby byla s námi a pracovala s námi, abychom poznali, v čem máš zalíbení. Ona ví všechno a rozumí všemu. Rozvážně nás povede v našem konání a zachová nás ve tvé slávě. Amen.
Z Evangelia Matouše 5. kapitoly. Bůh žehná těm, kdo jsou chudí duchem a uvědomují si potřebu Boha, neboť jejich je království nebes. Bůh žehná těm, kdo pláčí, neboť oni budou potěšeni. Bůh žehná těm, kdo jsou pokorní, neboť oni dostanou zemi do dědictví. Bůh žehná těm, kdo hladovějí a žízní po spravedlnosti, nebo oni budou nasyceni. Bůh žehná těm, kdo jsou milosrdní, neboť oni dojdou milosrdenství. Požehná těm, kdo jsou čistého srdce, neboť oni uvidí Boha. Bůh žehná těm, kdo působí pokoj, nebo oni budou nazváni Božími syny. Bůh žehná těm, kdo jsou pronásledováni pro spravedlnost, neboť jejich je království nebeské. A Bůh vám žehná, když vás lidé tupí a pronásledují a mluví proti vám lživě všecko zlé kvůli mně, neboť jste moji následovníci. Vy jste světlo světa jako město nahoře, které nemůže být ukryto. Nikdo nerozsvítí lampu a neklade ji pod nádobu, ale na stojan a svítí všem, kteří jsou v domě. Tak ať vaše světlo září před lidmi, aby uviděli vaše dobré skutky a vzdali slávu vašemu Otci, který je v nebesích. S respektem v Ježíšově jménu. Přicházíme k tobě, nebeský Otče, ve jménu Ježíše s vděčnými srdci, s vděčností za tuto zemi, kterou si dal svým lidem. Vidíme, že jsme požehnaným národem s velkými dějinami víry a statečnosti a s budoucností naplněnou zaslíbením a účelem si uvědomujeme, že vše dobré a každý dokonalý dar přichází od tebe. A Spojené státy americké jsou tvým darem, za který ti jsme vděční. Jako národ se nyní modlíme za našeho prezidenta Donalda Johna Trumpa, viceprezidenta Michaela Richarda Pence a jejich rodiny. Prosíme, abys udělal našemu prezidentovi moudrost nutnou vést tento velký národ. Milost k sjednocení a sílu stát za tím, co je úctyhodné a správné ve tvých očích. V přísloví 21.1 nás učíš, že srdce našich vedoucích je ve tvých rukou. Milostivý Bože, zjev našemu prezidentovi schopnost znát vůli, tvou vůli, jistotu nás vést v právu a spravedlnosti. Víme, že je před námi mnoho výzev a každé generaci si dal sílu a moc se stát požehnaným národem. Veď nás, Bože, v rozlišování a dej nám sílu vytrvat a prospívat. Zavaž a uzdrav naše rány a rozdělení. A přijď do našeho národa podle tvého záměru. Přijď tvé království, tvá vůle se staň. Žalmista prohlásil, ať tvé zalíbení je nad tímto národem u Boha. Kéž Spojené státy americké jsou nadějí všem lidem a národům pod tvou vládou. Opravdovou nadějí pro lidstvo. Sláva Otci, Synu a Duchu Svatému ve jménu Ježíše Krista. Amen. Nyní vystupuje Missouri State University Chorale. Once we were strangers, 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 we were strang
march. Take heart, take courage, take heart. Missouri State University Chorale cvičil dva bloky od mého domu ve státě Missouri. Bylo tedy jednoduché je najít a jsme potěšeni, že tu dnes mohou být. Je pro mě také velkou příležitostí představit mého kolegu senátora z New Yorku, Chucka Schumera. Moji spoluameričané, žijeme v náročné a bouřlivé době v rychle rozvíjejícím a propojeném světě. Rapidně měnící se ekonomika, která prospívá menšině a nechává ostatní mimo. Roztříštěná média, politici často pohlceni nevraživostí, čelíme hrozbám, cizím a domácím. V takové době víra v naši vládu, naši ústavu a dokonce naši zemi může erodovat. Navzdory těmto výzvám zde stojím sebejistě v této zemi dnes z jednoho důvodu. Kvůli vám, Američanům. Jako Američané jsme se vždy dívali dopředu. Řešili problémy. Byli jsme optimističtí patrioté a čestní lidé. Bez ohledu na rasu, náboženství, identity, ať už jsme imigranti nebo rodáci, ať žijeme s neschopnostmi nebo ne, bez ohledu na sexuální orientaci, bohatství, v chudobě, jsme všichni výjimeční. A v naší ochotě obětovat náš čas, energii a dokonce naše životy k dokonalejší jednotě. Dnes oslavujeme základní atributy demokracie, pokojné převzetí moci. A každý den stojíme za pilíři demokratických principů ústavy. Pravidlo zákona, rovnost ochrany všem pod zákonem,
Svoboda projevu, tisku, náboženství jsou věci, které činí Ameriku Amerikou. A můžeme nabít na síle při čtení našich dějin a nasloucháním hlasů běžných Američanů. Vždy mluví v době sváru. Jedním z Američanů byl major Ballou. 14. července 1861, kdy byl sever a jih připraven pro svou první bitvu, v době, kdy byla naše země hořce rozdělena a víra v budoucnost naší země byla podlomena. Major Ballou poslal dopis své manželce Sarah. Je to jeden z největších dopisů americké historie. Ukazuje sílu a odvahu běžného Američana. Dovolte mi přečíst některé z jeho slov, která zaznívají v čase. Moje drahá Sarah, napsal, náznaky jsou velmi silné, že během pár dní bychom měli bojovat, pravděpodobně zítra. Pokud je nutné, abych padl na bojišti pro svou zemi, jsem připraven. Nemám o tom žádné pochybnosti nebo nedostatek jistoty v případu, do kterého jsem zapojen. Vím, jak se občané Ameriky nyní opírají o vládu a jak mnoho dlužíme těm, kteří prošli před námi krví a utrpením revoluce. A já jsem ochoten, dokonale ochoten, odložit všechny své radosti v tomto životě, abych pomohl této vládě a zaplatil tento dluh. Sarah, moje láska k tobě je nepochybná. Vypadá, že mě k tobě vážou tak silná pouta, že ji nemůže nic kromě všemohoucnosti narušit. A přesto láska k mé zemi ke mně přichází jako silný vítr a nese mě neodolatelně vpřed se všemi těmito pouty k bojišti. Sullivan Ballou položil svůj život na bojišti o týden později na první bitvě. Díky Sullivanovi Ballou a nespočetně dalším, kteří věřili v něco většího než sami v sebe a byli se ochotní proto obětovat, stojíme dnes v plném požehnání svobody v největší zemi na zemi. A tento duch pokračuje v každém z nás. Američané, jejichž rodiny zde žili po generace a ti, kteří právě přišli a já vím, že naše nejlepší dny teprve přijdou. Vyzývám všechny Američany k přečtení celého dopisu Ballou. Jeho slova mi dávají sílu. Doufám, že vám dají to samé. Nyní se prosím postavte, zatímco soudce Nejvyššího soudu Clarence Thomas administruje přísahu do úřadu viceprezidenta Spojených států. Vážení, přichází velký moment inaugurace, vkládání rukou na Bibli a přísahu dle ústavy a žádosti k Bohu nebe. Sedím na kraji židle, je fascinující toto vidět a čeká nás ještě více věcí. Prosím, zvedněte svou pravou ruku a opakujte po mně. Já, Michael Richard Pence, slavnostně přísahám, že budu podporovat a bránit Ústavu Spojených států, proti všem nepřátelům, cizím a domácím, že budu mít pravou víru a oddanost k tomu, že jsem tuto povinnost přijal svobodně, bez mentální výhrady nebo účelu vyhnutí, a že budu dobře a věrně plnit povinnosti úřadu, do kterého se chystám nastoupit. K tomu mi dopomáhej Bůh. Gratuluji.
his wife after taking the oath and his children. Tady jeho manželka a jeho děti. Put his hand on the Reagan family Bible. Mike Pence položil ruku na rodinnou Bibli. The vice presidential oath somewhat longer than the presidential oath. It is, although he doesn't have as much to do. John Nance Garner calling it not as prestigious as a bucket of spit. It's the office, not the oath. It's the office. Yes. But it's obviously a tremendous honor, and he will be an activist vice president. Donald Trump has said he will delegate, so he is a key person in our country as of this moment. Congratulations there from the president. Mr. Biden. And the man he will serve. You see the emotion there on the face of Mike Pence. Cheers from the crowd. Ladies and gentlemen, the Mormon Tabernacle Choir, accompanied by the President's own United States Marine Band. Mormon Tabernacle Choir a United States Marine Band. Dámy a pánové, je mi ctí vám představit předsedu Nejvyššího soudu Spojených států, Johna G. Robertse Jr., aby administroval prezidentskou přísahu do úřadu. Prosím, postavte se všichni.
Prosím, zvedněte svou pravou ruku a opakujte po mně. Já, Donald John Trump, slavnostně přísahám, že budu čestně vykonávat funkci prezidenta Spojených států a podle svých nejlepších schopností budu zachovávat, střežit a bránit Ústavu Spojených států. K tomu mi pomáhej Bůh. Gratuluji, pane prezidente. Wow, je to oficiální. Donald Trump je nyní 45. prezidentem Spojených států. Zůstaneme připojení a podíváme se s velkým zájmem na jeho inaugurační projev a pak se vrátíme do studia a budeme mluvit o biblickém proroctví a odpovídat na vaše otázky. Neodcházejte. In the crowd, many of whom made him president. He'll be introduced by Senator Blunt and deliver his inaugural address. Jaká to velká čest, abych vám představil vůbec poprvé 45. prezidenta Spojených států amerických, Donalda Johna Trumpa. Pane předsedo soudce Robertsi, pane prezidente Cartere, pane prezidente Clintone, pane prezidente Bushi, pane prezidente Obamo, američtí spoluobčané a lidé celého světa, děkuji vám. My, občané Ameriky, se nyní účastníme velkého národního úsilí k znovu vybudování naší země a znovu obnovení slibu země pro všechny naše lidi. Společně určíme kurz Ameriky a světa po mnoho let. Budeme čelit výzvám, budeme čelit těžkostem, ale práci dokončíme. Každé 4 roky se setkáváme na těchto schodech, abychom nesli dál řádné a pokojné převzetí moci a jsme vděční panu prezidentovi Obamovi a první dámě Michelle Obamové za jejich vstřícnou pomoc během převzetí úřadu. Byli báječní. Děkuji vám. Nicméně dnešní ceremoniál má velmi specifický význam, protože dnes nepředáváme pouze moc od jedné administrativy ke druhé nebo z jedné strany k druhé, ale přebíráme moc z Washingtonu DC a dáváme ji zpět vám, Američanům. Už dlouhou dobu malá skupina našeho hlavního města sklízela odměny vlády, zatímco lidé na to dopláceli. Washington vzkvétal, ale lidé jeho bohatství nezdíleli. Politikům se dařilo, ale práce ubývalo a továrny byly zavírány. Establishment chránil sám sebe, ale ne občany naší země.
Jejich vítězství nebyla vaše vítězství. Jejich úspěch nebyl vaším úspěchem. A zatímco v hlavním městě oslavovali, nedostávalo se pro oslavu bojujícím rodinám v celé naší zemi. To vše se změnilo. Počínaje teď a právě tady. Protože tento moment je vaším momentem, patří vám. Patří všem zde shromážděným a všem, kteří nás sledují po celé Americe. Toto je váš den. Toto je vaše oslava. A Spojené státy americké jsou vaší zemí. Nezáleží opravdu na tom, jaká strana vládne, ale zda je naše vláda kontrolována lidmi. Leden 2017 bude vzpomínkovým dnem, ve kterém se lidé opět stali vůdci tohoto národa. Opomíjení mužové a ženy naší země už v zapomnění nepřijdou. Všichni vám nyní naslouchají. Shromáždili jste se v desítkách milionů, abyste se stali součástí tohoto historického hnutí, jaké svět ještě neviděl. Ve středu tohoto hnutí je stěžejní přesvědčení, že národ existuje ke službě občanů. Američané chtějí úžasné školy pro své děti, bezpečné sousedství pro své rodiny a dobrou práci pro sebe. Toto jsou správné a odůvodnitelné požadavky spravedlivé veřejnosti. Ale pro příliš mnoho občanů je zde realita jiná. Matky a děti v pasti chudoby našich měst, zrezivělé továrny, rozeseté jako náhrobní kameny po celé krajině našeho národa. Vzdělávací systém se spoustou penězí, ale nedává našim mladým a krásným studentům znalosti. A zločiny a gengy a drogy, které ukradly tolik životů a vyloupily naši zemi od neuskutečněných potenciálů. Toto americké násilí končí tady a teď. Jsme jedním národem a jejich bolest je naší bolestí. Jejich sny jsou našimi sny. Jejich úspěch bude náš úspěch. Máme jedno srdce, jeden domov a jeden slavný osud před námi. Přísahu, kterou jsem dnes složil, je přísahou loajálnosti všem Američanům. Mnoho desetiletí jsme zbohacovali cizí průmysl na úkor amerického průmyslu. Dotovali jsme armádu jiných zemí na úkor naší armády. Bránili jsme hranice jiných národů a odmítali bránit ty naše. A utratili jsme triliony dolarů v zámoří, zatímco americká infrastruktura se rozpadá a tlí. Obohacovali jsme země v zahraničí, zatímco naše bohatství, síla a jistota naší země zmizela za horizontem. Továrny byly zavírány jedna po druhé,
a opustili naše pobřeží, a to bez špetky pomyšlení na miliony a miliony amerických zaměstnanců, kteří zůstávali. Bohatství střední vrstvy obyvatelstva bylo vzato z jejich domovů a rozdistribuováno po celém světě. Ale to je minulost. Nyní se díváme pouze do budoucnosti. My dnes zde shromáždění začínáme nový výnos, který uslyší v každém městě, každém hlavním zahraničním městě a v každém sále, kde se rozhoduje o moci. Ode dneška bude naší zemi vládnout nová vize. Od této chvíle bude Amerika na prvním místě. Amerika na prvním místě. Každé rozhodnutí v obchodování, daních, imigraci a zahraničních záležitostech bude učiněno ve prospěch amerických zaměstnanců a amerických rodin. Musíme chránit naše hranice před devastací dalších zemí tím, že budou vyrábět naše produkty, odvádět naše společnosti a brát naši práci. Ochrana půjde ve prospěch velké prosperity a síly. Budu za vás bojovat každým dechem svého těla a nikdy vás nenechám na holičkách. Amerika začne znovu vítězit. Vítězit jako nikdy předtím. Přineseme zpět naši práci, přineseme zpět naše hranice, přineseme zpět naše bohatství a přineseme zpět naše sny. Postavíme nové silnice, dálnice, mosty, letiště, tunely a železnice po celé naší nádherné zemi. Přivedeme naše lidi z války zpět do práce, ke znovu vybudování naší země rukou a prací Američanů. Budeme se řídit dvěma základními pravidly. Kup Američana a zaměstnej Američana. Budeme hledat přátelství a přízeň se všemi národy světa a to s porozuměním, že každý národ má na prvním místě přednost svého zájmu. Nebudeme nikomu nutit náš způsob života, ale ať v nás raději vidí všichni zářný příklad hodný následování. Posílíme stará spojenectví a vytvoříme nová. A sjednotíme civilizovaný svět proti radikálnímu islámskému terorismu, který zcela vymítíme z povrchu země. Základním kamenem naší politiky bude naprostá loajalita Spojeným státům americkým a díky této loajalitě k naší zemi znovu objevíme naši loajalitu jeden k druhému. Když otevřete vaše srdce patriotismu, není zde místa na předsudky. Bible nám říká, jak dobré a milé je, když Boží lid žije pospolu v jednotě. Musíme mluvit otevřeně, debatovat o našich nesouhlasech upřímně, ale vždy usilovat o solidaritu. Když bude Amerika spojena, bude naprosto nezastavitelná. Nemělo by být žádných obav. Jsme ochráněni
a budeme vždy ochráněni. Budou nás chránit naši velcí muži a ženy naší armády a zákona. A co je důležitější, budeme ochráněni Bohem. Nakonec musíme mít vysoké cíle a snít o ještě větších cílech. V Americe chápeme, že národ žije pouze tehdy, pokud se potýká s problémy. Už nepřijmeme politiky, kteří jen mluví a nečiní. Neustále si stěžují, ale nikdy nic pro to neudělají. Čas pro prázdné řeči vypršel. Nyní přichází doba činu. Nedejte, aby vám někdo řekl, že to nejde. Žádná výzva se nevyrovná srdci, boji a duchu Ameriky. Neselžeme. Naše země bude vzkvétat a znovu prosperovat. Nacházíme se na počátku nového milénia, připraveni odemknout tajemství vesmíru, osvobodit zemi od utrpení nemocí a využít energie, průmysl a technologie zítřka. Nová národní hrdost povzbudí naše duše, pozvedne naše zraky a uzdraví naše rozdělení. Je čas si zapamatovat, že stará moudrost našich vojáků nebude nikdy zapomenuta, že ať už jsme černí, hnědí nebo bílí, máme všichni stejnou červenou krev patriotů. Všichni si užíváme stejné slavné svobody a všichni salutujeme stejné americké vlajce. A ať už se dítě narodí v městské části Detroitu, nebo na větrem omývaných pláních Nebrasky, dívá se na stejnou noční oblohu, naplní svá srdce stejnými sny a je jim vdechnut dech života stejným všemohoucím stvořitelem. Takže všichni Američané v každém městě blízko i v dáli, malém a velkém, od pohoří k pohoří, od oceánu k oceánu, slyšte tato slova. Už nebudete znovu ignorováni. Váš hlas, vaše naděje a vaše sny stanoví náš americký úděl. A vaše odvaha a dobrota a láska nás navěky povede po naší cestě. Společně vytvoříme Ameriku znovu silnou. Učiníme Ameriku znovu bohatou. Učiníme Ameriku znovu hrdou. Učiníme Ameriku znovu bezpečnou. A ano, společně učiníme Ameriku znovu velkolepou. Děkuji, Bůh vám žehnej a Bůh žehnej Americe. Thank you. God bless America. Clenched fist there from President Donald Trump, a smile from President Obama as he completes his inaugural address. Direct attack on the Washington establishment. Congratulations from President Obama right there. Wow, to je moje první slovo. Chci se pomodlit. Pomodleme se. Otče v nebi, ve jménu Ježíše Krista tě prosíme o tvou moudrost, když budeme hovořit o tom, čeho jsme byli právě svědky. Kéž je Duch Svatý s každým z nás, pomož mi říci správná slova, která se tobě líbí. Kéž si všichni uvědomíme, že se všichni nacházíme vždy v tvé přítomnosti. Modlíme se ve jménu Ježíše Krista. Amen. Dobře, předpokládám, že jste s velkým zájmem sledovali to, co já. Nikdy jsem nic takového neviděl. Není pochyb, že se dějiny otevírají přímo před našima očima. A je to zaznamenáváno v nebeských knihách.
Dělal jsem si poznámky, když jsem poslouchal modlitby, projevy a dovolte mi se podělit s vámi o pár slov, která mě velmi zaujala, když jsem inaugurační proces sledoval. Toto na mě opravdu zapůsobilo. Se zlomyslností k nikomu, s vlídností ke všem. To je něco, čím bychom se měli všichni řídit. Jedna z modliteb říkala o potřebě moudrosti. Všichni moudrost potřebujeme. Mnoho moudrosti. Vážím si čtení blahoslavenství z Matouše 5. kapitoly, blahoslavenství Ježíše Krista, blahoslavení chudí, pokorní, blahoslavení čistého srdce. To jsou blahoslavenství, které všichni potřebujeme a charakterové rysy, které všichni potřebujeme. Byla tam modlitba, která říkala, veď nás k rozlišování, pane, což určitě potřebujeme. Další, abychom stáli v principech Ústavy Spojených států, o tom budeme trošku mluvit. Naše nejlepší dny teprve přijdou. Naprosto věřím, že ty nejlepší dny teprve přijdou, pokud následujeme Ježíše Krista a dáme ho na první místo. Máme svaté nebe, na které se můžeme těšit. Prezident Trump řekl, určíme směr Ameriky a světa. To bylo pro mě docela významné. A nebudeme nikomu nutit náš způsob života, ale ať v nás raději všichni vidí zářný příklad hodný následování. Doufám, že se tím budeme řídit tak dlouho, jak je to možné. Vážím si odkazu na Boha jako všemohoucího stvořitele, stvořitele nebe a země, moře a vše, co je v něm. A závěrečná slova, Bůh žehnej Americe. Chci s vámi strávit okolo 20-30 minut a hovořit o knize, na kterou se vkládali ruce, když Mike Pence a Donald Trump přísahali před vstupem do funkce. Toto je svatá kniha. Je to Boží kniha a kniha Zjevení je poslední knihou Bible, která se zabývá proroctvím. Biblické proroctví je součástí této knihy a můžete vidět na jedné z největších ceremonií v Americe neustále odkazy na Boží knihu. Zjevení 1. kapitola, verš 3. říká, blahoslavený, kdo předčítá, i ti, kdo slyší slova tohoto proroctví a zachovávají, co je v něm zapsáno, neboť ten čas je blízko. Stejně tak, jako jsme slyšeli slova Bůh žehnej Americe, poslední kniha Bible říká, že Bůh požehná těm, kteří čtou, slyší a zachovávají slova poslední knihy Bible, což je kniha Zjevení. Otočme do Zjevení 13. kapitoly. Zaměřme se na silné proroctví. Ve Zjevení 13. kapitole Boží kniha, jeho slovo obsahuje proroctví dvou šelem, které vystupují. Zjevení 13. první verš popisuje první šelmu. Tu jsem uviděl, jak z moře vystupuje šelma, která měla 10 rohů a 7 hlav. Na svých rozích měla 10 korun. Tato šelma je v dalších verších popsána. Verš 3. říká, že nakonec bude celý svět nad touto šelmou žasnout. 5. verš říká, byla jí dána ústa mluvící veliké věci a rouhání. Verš 7. říká, a bylo jí dáno, aby rozpoutala válku proti svatým a aby je přemohla. A této šelmě byla nakonec dána moc nad každým kmenem, jazykem a národem. Takže zde máme šelmu vystupující z vody, která má různé charakteristiky. Stává se extrémně silnou a nakonec má moc nad celým světem. To je šelma číslo 1. Ve Zjevení 13, 16. verši čteme o šelmě číslo 2. A nakonec tyto dvě šelmy začínají spolupracovat na něčem velmi strašném, což je vynucení znamení šelmy. Verš 11 říká, a uviděl jsem jinou šelmu vystupovat ze země. Měla dva rohy jako beránek, ale mluvila jako drak. Pak popisuje aktivity šelmy, určité věci, které dělá. Nakonec verš 16 říká, že nakonec působí, aby všem, malým i velkým, bohatým i chudým, bylo dáno znamení na pravou ruku nebo na čelo a aby nikdo nemohl kupovat ani prodávat, leda ten, kdo má znamení, jméno šelmy nebo číslo jejího jména. Poslední verš této kapitoly říká, zde je moudrost, takže je zde výzva k moudrosti a my všichni tu moudrost potřebujeme. Stejně jak jsme v ceremoniálu slyšeli v modlitbě potřebu za moudrost. A Bůh nám chce dát moudrost, abychom rozuměli jeho slovu. V dalších asi 20 minutách vám dám krátký kurz.
Není možné, abych se tomu věnoval více, jak bych chtěl, a šel do každého detailu první a druhé šelmy, znamení šelmy. Naše služebnost Whitehorse Media to v podstatě už udělala před pár měsíci. Natočili jsme čtyřdílnou televizní sérii, která je dostupná, a dám vám zkrácenou verzi. Ale pokud chcete více informací a dokumentů, je to vše v této sérii. A nazvali jsme ji Překvapující proroctví pro Ameriku. Má 4 jednohodinové programy, které hovoří o první a druhé šelmě, znamení šelmy, 10 přikázáních, kříži Ježíše Krista a druhém příchodu našeho pána a jak se připravit na nebe. Také máme malou brožuru Spojené státy v biblickém proroctví. Jsou k dispozici na našich stránkách. A přinesou vám, jak řekl Paul Harvey, zbytek příběhu. Jsou tam všechny dokumentace, ale dám vám krátkou verzi. Nebudu mluvit o principech, budu velmi konkrétní k tomu, co vidíme v televizi, co jsme v inauguraci sledovali a co se právě teď děje v Americe. A má, věřím, velký význam. První šelma ve zjevení 13, prvním verši, mluví o šelmě, která má 10 rohů a 10 korun a mluví o její moci pronásledovat a finálně její pravomoci nad celým světem a jejich ústech mluvící velké věci, jak jsme četli ve zjevení 13. Je historickým faktem, nevymýšlím si to. Můžete to studovat, jít do protestantské reformace, podívat se na učení Martina Lutera, zakladatele luteránské církve, Johna Wesleyho, zakladatele metodistické církve, Johna Calvina, presbyteránské církve. Můžete jít dál a dál a sledovat protestanty minulosti, včetně baptistů, menonitů a tak dále. Přes více jak 400 let protestanté vysvětlovali první šelmu s rohy a korunami jako symbol římskokatolické církve ve středu s papežem a vatikánským vedením člověka. Je historickým faktem, že přes více jak 400 let v evropských dějinách nosilo vedení papežské církve koruny nazvané papežské tiáry. A sami katoličtí historikové nám řeknou, že tyto koruny symbolizují trojí úřad papeže, že je prorok, kněz a král. Je králem papežského státu. A nakonec říkají, že jako vikář Krista je vedoucím panovníkem tohoto světa. Římskokatolická církev je kombinací církve a státu, což je velmi rozdílné od Spojených států amerických a naší ústavy. To, čeho jsme byli svědky, ti, kteří jste sledovali živý přenos v televizi a byli před kapitolem, viděli jsme pokojný proces převzetí moci jako výsledek voleb. Nikdy jsem v životě neviděl v prezidentské kampani nic tak kontroverzní a rozdělující. Nicméně, když jsme viděli pokojné převzetí moci, práva protestovat a prezidenta zvoleného volebním výborem, volebním systémem, což je velmi rozdílné od vládního systému římskokatolické církve. Podívejme se teď na druhou šelmu ve zjevení 13. Jak jsem se zmínil, první šelmu protestantské církve přičlenili k římskokatolické církvi. Ne k lidem církve, ale k systému. Kombinaci církve a státu. Ve zjevení 13.11 Bible říká, viděl jsem jinou šelmu vystupovat ze země. Měla dva rohy jako beránek, ale mluvila jako drak. Můžete najít paralelu zjevení 13 v Danieli 7. Je velmi jasné, že obě kapitoly do sebe zapadají jako klíč do zámku. Obě se vysvětlují, mluví o lvu, medvědu, levhartu, draku, 10 rozích. Obě mluví o ústech, mluvící velké věci, válce proti svatým, bod za bodem. Tyto dvě kapitoly dokonale souvisí. A v Danieli 7. kapitole 23. verši Bible říká, čtvrtá šelma bude čtvrté království na zemi. Historicky čtyři šelmy z Daniele 7 představují lva, Babylon, medvěd byl Médoperzí, levhart Řeckem a šelmu podobnou drakovi,
což byla mocná římská říše. Takže pokud zůstaneme u písma a necháme Bibli, na kterou Mike Pence a Donald Trump vložili svou ruku, vysvětlit Biblí, je velmi jasné, že šelma představuje v proroctví mocný národ. Takže ve Zjevení 13.11 máme mocný národ vystupující ze země. První šelma vystoupila z moře, neboli z vody. Ve Zjevení 17.11 nám anděl říká, že vody představují lidi, zástupy, národy a jazyky. Že vody a moře představují mnoho lidí, zatímco v kontrastu země představuje pustou oblast, kde mnoho lidí není. Takže máme národ vystupující ze země z pustiny. Má dva rohy představující rozdělení moci a tyto rohy nemají žádné koruny, jaké měla první šelma. Toto není kombinace církve a státu. Dva rohy bez korun jako beránek. Beránek v Bibli představuje Ježíše a beránek Boží, Ježíš, je osobou, která se staví za svobodu. Když má tedy tato šelma rohy jako beránek, má některé křesťanské rysy a je národem, který se staví za svobodu, náboženskou svobodu. Dva rohy jako beránek. Jako Ježíš řekl, dejte Cezarovi, co je Cezarovo, dejte Bohu, co je Boží. Ježíš nikdy neautorizoval vládní pronásledování křesťanů či kohokoliv. A pak je řečeno, že bude tento národ nakonec mluvit jako drak. Zruší pokojné beránkovi podobné principy své organizace a během krize bude mluvit jako drak. Když budete číst dále, je napsáno, bude nakonec působit, aby všichni malí, velcí, chudí, bohatí přijali znamení, takže se použije nakonec síla. Máme tedy první šelmu, což je kombinace církve a státu, máme druhou šelmu, která stojí za svobodou. A pak je svoboda zrušena a nakonec vynucuje znamení šelmy. Toto ve Zjevení 13. kapitole najdeme. A na toto proroctví sedí pouze jeden národ. Je daleko více detailů, ale nemám čas, chci odpovídat i na vaše otázky, ale v této malé brožuře Spojené státy a biblické proroctví půjdeme do detailu bod za bodem v historii Danieli 7, Zjevení 13 a proroctví. A vše je to také na DVD, překvapující proroctví pro Ameriku. Také máme malý leták, který má název Dvě šelmy a ďáblovo smrtelné znamení, který jde také do detailů. Existuje pouze jeden velký národ, který sedí ze Zjevení 13.11. Velký národ, který vystupuje z pustiny, který má vládní systém s rozdělením moci, nemá žádné koruny, není to monarchie, není to vláda krále, je to více vláda lidu a pro lidi, která stojí za principy svobody. A nejen to, ale proroctví ze Zjevení 13 říká, že nakonec bude tento národ velmi mocný. Když je napsáno, že působí na všechny, to znamená, že se tento národ stává supervelmocí a má schopnost ovlivnit globální ekonomiku a vynutit znamení šelmy. Takže znovu je pouze jeden národ, který sedí v každém detailu tohoto proroctví. Dovolte mi mluvit o sloganu Donalda Trumpa. Zakončil svůj projev sloganem Udělejme Ameriku opět velkolepou. Hodně jsem o tom přemýšlel a dovolte mi se podělit o pár myšlenek. Mým přesvědčením je, a můžete nesouhlasit, pokud chcete, nakonec o tom je Amerika, všichni máme svobodu. Ale mé přesvědčení je, že není nic vůbec špatného na tom, aby Spojené státy rozvíjely ekonomiku, aby se Spojené státy staly silnějšími a jejich občané měli práci. Na tom nevidím nic špatného. Nevidím nic špatného na zabezpečení hranic pro lepší kontrolu, mít méně zločinů, méně terorismu a silnější armádu. Pokud toho bude dosaženo za prezidentství Trumpa a vzejdou z toho dobré věci, naprosto to podporuji. Opravdu ano. Věřím, že není nic špatného na takovýchto základních zlepšení v Americe pro naši společnost. Zde je to, co chci říci. Biblická proroctví, která jsou v Bibli, Boží knize, na které právě vložili ruce,
Tak ve Zjevení 13 představuje první a druhou šelmu a poté jejich spolupráci a nakonec bude vynuceno znamení šelmy. Proroctví předpovídá, že během závěrečné krize, a my k ní směřujeme, myslím, že pohromy nás k tomu nasměrují, tak během závěrečné krize Spojené státy americké ta druhá šelma ze Zjevení 13. kapitoly 11. verše, která vypadá jako beránek, bude nakonec mluvit jako drak. V závěru doby bude zapojena do vynucení znamení šelmy a ta velikost, kterou bude Amerika mít, bude zvrácena. Ta velikost, kterou bude mít, bude použita špatným způsobem, který nectí Boha, který nepřijme jeho požehnání. Vrátím se zpět k projevu Trumpa, který řekl toto. A nebudeme nikomu nutit náš způsob života? A já na to říkám amen. To je velmi dobré prohlášení. A dokud se toho Amerika bude držet, bude to pro nás dobré. Ale jak jsem řekl, proroctví předpovídá, že jednoho dne bude Amerika ve stavu velkoleposti, ve stavu moci, která bude velmi silná, takže bude mít schopnost během krize se silnou armádou vynutit na všech malých, velkých, bohatých, chudých, svobodných znamení šelmy. Pojďme mluvit o ústavě. Ústava bude hrát v tomto všem velkou roli. Byl jsem hluboce přesvědčen, když jsem sledoval ceremoniál a důraz na Ústavu Spojených států. Mám zde malou knihu s názvem Kniha občanských pravidel. Je to fascinující malá knížka, kterou jsem četl, a toto v ní najdeme. Obsahuje deklaraci nezávislosti v celém znění ze 4. července 1776. Dobré počtení. Obsahuje celou Ústavu Spojených států od strany 32. A pak je tady listina práv, která byla schválena roku 1971. Deklarace nezávislosti 1776, ústava 1789 a listina práv 1971. Přečtu za chvilku první dodatek z listiny práv. A na začátku knihy je také shrnutí 10 přikázání. Takže zde mluvíme o Bibli. Budeme mluvit za chvilku o 10 přikázáních. A mluvíme o ústavě a listině práv. Pokud se podíváme na listinu práv, tak pravděpodobně nejznámější je první dodatek k ústavě, který říká toto. Kongres nesmí vydávat zákony zavádějící nějaké náboženství nebo zákony, které by zakazovaly svobodné vyznávání nějakého náboženství. Právě tak nesmí vydávat zákony omezující svobodu slova nebo tisku, právo lidu pokojně se shromažďovat a právo podávat státním orgánům žádosti o nápravu křivd. Takže první dodatek nám dává svobodu náboženství, svobodu slova, svobodu tisku a svobodu práva protestovat. První část říká, že kongres reprezentující vládu nesmí vydávat zákony zavádějící nějaké náboženství nebo zákony. To je zakládající klauzule, které by zakazovaly svobodné vyznávání nějakého náboženství. To znamená, že kongres představující vládu nemá právo schválit zákon, zavést náboženství nebo zabránit lidem náboženství a vyznávat náboženství. V závěrečné krizi bude tato ústava popřena. Tyto principy vlády, které na nikom nevynucují náboženství, budou popřeny. Když nakonec Amerika, jako druhá šelma dle Zjevení 14, verše 11, vynutí znamení šelmy. Znamení šelmy souvisí s uctíváním. Víme to ze Zjevení 14.9, kde je řečeno, že ti, kdo se klaní šelmě a jejímu obrazu, přijímají její znamení. Takže budeme svědky porušení ústavy a zapření náboženské svobody. Co bude zákonem vynuceno?
Dám vám zkrácenou verzi, jak jsem řekl. Dlouho jsme ty informace dávali dohromady. Máme je na DVD Překvapivé proroctví pro Ameriku, které jde do velkých detailů této kapitoly. Zjevení 14. kapitola popisuje znamení šelmy. A je řečeno, že znamení šelmy je v kontrastu s Božím zákonem. Zjevení 14. kapitola má poselství, na které je odkázáno jako na trojandělské poselství, které je ve zjevení 14, verše 9 až 12. Varuje před šelmou, jejím obrazem a znamením. Popisuje ty, kteří přijmou znamení, na konci verše 11 se odkazuje na jméno šelmy a verš 12 říká, zde je vytrvalost svatých, kteří zachovávají Boží přikázání a Ježíšovu víru. Takže znamení šelmy je v kontrastu s Božím přikázáním k Božímu zákonu. Zmínil jsem se, že v této knize občanských pravidel je celá sekce 10 přikázání. Řeknu vám něco absolutně šokujícího, ale měli byste to vědět. Když se podíváte na 10 přikázání, a tady jsou 4 z 10 přikázání na kameni, do kterého je vepsal Bůh svým prstem. Máme svatou Bibli, v té Bibli máme proroctví a v té stejné Bibli máme Exodus 20, kde je to, co nám Bůh dal, když to napsal svým prstem do kamene. Čtvrté přikázání je tady, je v Exodu 20, verši 8 až 11, říká, pamatuj na sobotní den, abys jej světil, 6 dní budeš pracovat a dělat všechnu svou práci, ale 7. den je sobota patřící Hospodinu tvému Bohu. Bible říká, že 7. den je sobota. A jaký den je 7. dnem? 7. den je v sobotu. Od pátečního západu do sobotního západu. Neděle je prvním dnem týdne. Neděle je dnem, kdy Ježíš vstal z mrtvých. Jak to, že v Americe, kde máme inaugurační ceremoniál, kdy prezident vkládá ruku na Bibli, potvrzuje ústavu a ta Bible s 10 přikázáními, které jsou v knize občanských pravidel, tak v těchto přikázáních je řečeno, že sobota je dnem, na který máme pamatovat a nezapomenout, a je 7. dnem. Jak je možné, že bylo toto přikázání změněno, kdy většina dnes upřímně zbožných křesťanů v mnoha různých církvích nezachovávají 7. den sobotu, ale 1. den týdne neděli? Zde je odpověď v katechismu římskokatolické církve. Otázka, který den je sobota? Odpověď, sobota je 7. den. Otázka, proč zachováváme neděli místo soboty? Odpověď, neděli zachováváme na místo soboty, protože katolická církev přenesla posvátnost soboty na neděli. Ve své knihovně mám další knihu. Máme ji k objednání na Whitehorse Media, má název Neděle, její zachovávání v křesťanské církvi. Poukazuje na historii, jak byla sobota změněna ze soboty na neděli, jak se to změnilo v raném století kvůli odklonu od všeho, co bylo židovské. Raní křesťané nechtěli být součástí čehokoliv židovského a jak římskokatolická církev rostla na síle, přijala nakonec neděli, začlenila ji do svého a v dalším kroku řekla, měníme 7. den sobotu na neděli, 1. den týdne, což je v jejich katechismu. Mám tu další, jak to nazvat, výstavní kousek. Toto je stará Bible, kterou mi dala rodina Erlín. Patřila presbyteriánskému kazateli a ke zjevení 13. kapitole jsou poznámky a je tu napsáno v poznámce ke zjevení 13.16 o znamení šelmy. Píše se, znamení na pravou ruku, to znamená aktivní poslušnost papežské moci. Na jejich čelo, to znamená vnější vyznání jejich doktrín a neomylné autority. Takže tato presbyteriánská stará Bible v poznámkách ukazuje, kdo je šelma. Že šelma je papežská moc a že znamení šelmy souvisí s římskokatolickou církví. Jak už jsem se zmínil dříve, udělalo na mě velký dojem, když prezident Trump vkládal ruku na dvě Bible. Z nichž jedna byla rodinnou Biblí, kterou mu dala jeho maminka, když graduoval z nedělní školy jako malý chlapec v presbyteriánské církvi v New Yorku.
at a Presbyterian church in New York. A chci to velmi objasnit, že není nic špatného na tom, aby maminky dávaly svým dětem Bible. A není nic špatného na tom, když malí chlapci a děvčata chtějí lépe poznat Boha. A není nic špatného na tom mít rodinnou Bibli. Ale faktem je, že když přijde k samotnému problému neděle, je neděle skutečným římskokatolickým dnem, který byl spopularizován a zaveden do křesťanství jako den D uctívání aktivitami první šelmy ze zjevení 13. kapitoly. A Bible říká, že druhá šelma bude nakonec spolupracovat s první šelmou a nakonec vynutí znamení šelmy, a to znamená, že jednoho dne během doby krize zapře Amerika Bibli, zapře 10 přikázání, zapře svou ústavu, zapře první dodatek, který zakazuje kongresu vydat zákon zavádějící náboženství, a půjde ve stopách římskokatolické církve, která v dějinách spojovala církev a stát a použila sílu a vynutí neděli jako den odpočinku v úsilí přivést svět blíže k Bohu během doby krize. Pokud myslíte, že to je absolutně skandální a nesmyslné, nikdy jste o tom neslyšeli, dovolte mi se rychle podělit o nějaké články nedávných zpráv ze světa. Toto je Associated Press 6. července 2004 a titulek zní: Držet otevřené obchody v neděli není pro společnost přínosem, říká papež František. Papež František usiluje o uzákonění neděle, ve skutečnosti je to součástí jeho encykliky o změně klimatu. Rád by viděl spojení celého světa, aby zastavil změny klimatu, a to tak, že by všichni odpočívali v neděli, obchody budou zavřené a nebude tolik polucí z aut a výparů do životního prostředí, což v předpokladu ovlivní globální oteplení, a díky zlepšení změn klimatu bude méně pohrom, které tuto planetu zužují. To je teorie, kterou papež František vyzdvihuje. Zde je další článek, toto je z Fox News. Udělejme z neděle den odpočinku kvůli Bohu. Toto jsou nadpisy. Tady je další z Guardian. Zvolněná neděle, jednoduché řešení pro globální oteplení. Využití neděle jako dne odpočinku a obnovy by bylo dobré jak pro naše osobní zdraví, tak i pro zdraví planety. Tady je další USA Today. Raději si udělejte přestávku nebo se zhroutíte, mluví o zavřených obchodech v neděli jako o dobrém nápadu. Zde ABC News. Německý soud vynucuje den odpočinku. Německý nejvyšší soud přísně vynucuje den odpočinku, zakazuje nedělní nákup. Zde je další z Newsmax. Arizonská senátorka říká, že docházka do kostela by měla být povinná, a toto bylo citováno také v CNN. To bylo 27. března 2015. Zde je článek z Lord's Day Alliance, duben 2015. Titulek zní: Neděle jako znamení křesťanské jednoty. A tady je ještě jeden. Time magazine píše: A odpočinuli jsme 7. dne? Modré zákony byly darem. Tady se vrací k nedělnímu uzákonění za dob kolonií, a že v tom jsou hluboké kořeny našich dějin a že bychom se možná měli k těmto modrým zákonům vrátit. Je spoustu zpráv, které v poslední době přichází. Není to něco, co si vymýšlím, že otázka změny klimatu a řešení pro naše prostředí a spojení tohoto problému se zachováváním neděle je ústřední agendou římskokatolické církve. A nerad říkám, že proroctví předpovídá, že jednoho dne v době krize Velká Amerika, jak Bible říká, že Amerika se stane v době konce supervelmocí a použije svou sílu, aby vynutila na všech malých, velkých, chudých, bohatých, svobodných, otrocích znamení šelmy, což je římskokatolický systém. Beast, which is the Roman Catholic Church system. Chci říci, že věřím, že celá řada katolíků, kteří budou v nebi, a mnoho neděli zachovávajících protestantů bude v nebi. Nepochybuji o upřímnosti lidí, nejsem soudce, ale jsem učitel Bible a proroctví, a když tyto problémy nakonec přijdou, půjde poselství do celého světa, aby osvítilo lidstvo ke skutečným otázkám, o kterých Bible říká, o kterých píše ústava, o zákaze kongresu vynucení a založení náboženství, o kterých říká 10 přikázání, napsaných Božím prstem, kdy říká: pamatuj na sobotní den, abys jej světil. Pamatuj, že během
Během projevu, který jsme slyšeli, použil prezident Trump vyjádření všemohoucí stvořitel. A budu se modlit za prezidenta Trumpa. Vím, že je teď velmi kontroverzní, polarizující osobností a znovu myslím na tu větu se zlomyslností k nikomu, s vlídností ke všem. To je čistě biblický princip. 10 přikázání je shrnuto miluj Boha a svého bližního jako sám sebe. Ať už je tvůj soused republikán, demokrat, černý, bílý, ať se nacházíme kdekoliv, Bůh nás zkouší, aby viděl, zda máme lásku Ježíše Krista v našich srdcích. Římanům 13. kapitola 10. verš říká, láska je naplněním zákona. A nakonec z boží perspektivy láska souvisí se zachováváním přikázání. Také jsem přemýšlel o vyjádření udělejme Ameriku opět velkolepou. Co skutečně učiní tuto zemi velkolepou? Přísloví 14, verš 34 říká, spravedlnost vyvýší národ, ale hřích je hanbou národů. A spravedlnost souvisí s božím zákonem, plněním principu božího zákona, ne jejich vynucování na lidech, ale plněním principu. Když se podíváme na 10 přikázání principy spravedlnosti, Bůh na prvním místě, žádné modly, nebrat jeho jméno nadarmo, zachovávat 7. den svatý, ctít našeho otce a matku, nezabíjej, nesmilni, neměj nic se sexuální nemorálností, žádná krádež, lež, závist a nakonec láska k Bohu celým srdcem a k bližnímu jako k sobě samému. Toto jsou principy Božího zákona. A dobrou zprávou Bible, dobrou zprávou Evangelia a dobrou zprávou milosti je, že Ježíš Kristus dal svůj život na kříži před 2000 lety, aby zaplatil cenu, protože jsme všichni porušili jeho přikázání. Ten prst, který napsal zákon, byl na ruce, která byla přibita na kříži. Toto je biblická pravda zákona a milosti. Nejsme spaseni zákonem, ale milostí. Ale Ježíš Kristus ve své milosti zaplatil cenu, protože jsme porušili zákon. A Ježíš říká v Janovi 14.15. verši, pokud mě milujete, zachovávejte má přikázání. A během závěrečné krize tohoto světa uvidíme první šelmu, druhou šelmu, jak spolupracují a principy zákona 10 božích přikázání, principy svaté Bible a principy ústavy Spojených států budou zapřeny. A neděle bude zákonem vynuceno. A povím vám, pokud bude někdy nedělní zákon vynucen v Americe, bude to v Americe obraz papežské moci. A co římskokatolická církev udělala po 1000 let ve spojení církve a státu při vynucení náboženství, řeknu to znovu, pokud bude neděle někdy vynucena zákonem v Americe jako reakce na krizi, půjde Amerika ve stopách Říma. Zapře naši ústavu, zapře Bibli, zapře 10 přikázání, zapře svobodu a vynutí biblické znamení šelmy. A Bůh varuje, a za chvíli odpovím na vaše otázky. Bůh nás varuje ve zjevení 14. kapitole a je to poselství třetího anděla. Zjevení 14. Velmi jasné. Studoval jsem proroctví 37 let. A je venku celá řada dalších vysvětlení proroctví, ale to, co vám říkám, jsou fakta. Toto jsou opravdové záležitosti, Boží slovo, kniha zjevení, 10 přikázání, ústava a naše důvěra k našemu stvořiteli. Zjevení 14. kapitola, verš 9. říká, třetí anděl je následoval a volal mocným hlasem, kdo se klaní šelmě, což je římskokatolická církev, a jejímu obrazu, což je duplikace jejich principů v Americe, a přijímá znamení, což je znamení neděle, které přichází z Říma a je v protikladu k božímu zákonu, napsaném jeho vlastním prstem do kamene. Na čelo představující mysl a ruku představující činy, bude také pít z vína božího rozhodlení. Je to velmi vážné porušit boží zákon, zvláště svatou sobotu, a jít za šelmou. A pak verš 12 uzavírá tímto. Zde je vytrvalost svatých, kteří zachovávají boží přikázání a Ježíšovu víru. Toto je boží výzva k tobě. Je to jeho výzva ke mně. Je to výzva k lidem po celém světě právě teď.
Je to jeho výzva k mužům, ženám, dětem, černým, bílým, ať už je barva naší kůže jakákoliv, nebo k jaké denominaci patříme, Boží výzva je proto, abychom se vrátili k velkým principům jeho vlády, jeho zákonu 10 přikázání. Právě jsme viděli do nitra tohoto velkého národu bez ohledu na jeho problémy. Viděli jsme činnost vlády, když jsme se dívali na tuto inauguraci, pokojné převzetí moci. Slyšeli jsme lidi zpívat Bůh ženej Americe. A já tomu věřím. Bůh chce požehnat Americe. Ale chci vám říci, že fundamentálním základem vlády Boha nebe a země je jeho zákon lásky. Jeho 10 přikázání, která napsal svým vlastním prstem do kamene. A bez ohledu na to, co se v budoucnosti stane, tak dokud si vážím amerického občanství, dokud budu mít tuto zemi rád tak jako vy, musíme stát za větší vládou, za Boží vládu a za Boží zákon, který napsal svým vlastním prstem na dvě kamenné desky. A poslední slova trojandělského poselství, Boží přikázání a víra Ježíše, tím posledním slovem je Ježíš. Sám Ježíš Kristus. On je tím, kdo nám dal blahoslavenství, kdo nám dal svou Bibli, tím, kdo dal svůj život a zemřel na kříži za hříchy a vstal z mrtvých a je tím, který přijde zpět pro ty, kteří jsou mu věrní, loajální k jeho knize, věrní jeho zákonu, věrní jeho evangeliu, věrní jeho milosti a jeho principům lásky. Milovat Boha z celého srdce a našeho bližního jako sebe samého. To byl zkrácený kurz biblického proroctví. To je to, co vidím, když sleduji Ameriku a její budoucnost a jsem připraven na vaše otázky. Přicházejí a pojďme se podívat, abych na některé mohl odpovědět. Jsme na YouTube kanálu, vysíláme živě a jsem připraven na vaše otázky. Vidím tu spoustu komentářů. Dovolte mi najít otázky. Pokud máte otázku, cítíte se svobodně se zeptat. Někdo komentoval, když trojandělské poselství, zvláště třetí poselství, bude zvěstováno čím dál hlasitěji, bude znamení šelmy stále blíže. To je od Jonathana. Jonathane, souhlasím s tím na 100%. Čím více se blížíme k závěrečné krizi, třetí andělské poselství bude stále hlasitější. Další, ano, Bible nám říká, abychom se modlili za naše vedoucí světa bez ohledu na cokoliv. A já to podporuji. V 1. Timoteově 2. kapitole je řečeno. Dovolte mi to přečíst, protože ve světle všech protestů a sporů a všech různých bojů na sociálních médiích, které poslední dobou vidíme, dovolte mi vám připomenout, ať už jste volili pro Trumpa nebo ne, ať už se vám líbí nebo ne, ať už jste podporovali Hillary nebo ne, ať už jste republikáni nebo demokraté, dovolte, abych nám všem připomenul a zahrnuji sám sebe, že v 1. Timoteově 2. kapitole Bible říká, a toto napsal Pavel, především tedy prosím, aby se konaly prosby, modlitby, přímluvy a děkování za všechny lidi, za krále a za všechny ty, kdo jsou ve vysokém postavení, abychom mohli vést tichý a pokojný život ve vší zbožnosti a důstojnosti. To je dobré a milé před Bohem naším zachráncem, který chce, aby byli všichni lidé zachráněni a přišli k poznání pravdy. Věřím, že blíže k závěru bude mít stále více lidí poznání pravdy a doufám, že mnoho politiků, kongresmanů, senátorů, náš nový prezident Trump, budu se za něj modlit, a věřím, že lidé různých náboženství a denominací po celém světě uslyší Boží hlas a přijdou k hlubšímu poznání pravdy v těchto posledních dnech a budou vědět, v čem je ten hlavní problém. Jsem rád za tento komentář. Někdo napsal, známe konečný výsledek? Ano, víme. Víme, co je v poslední knize. Víme, co je ve zjevení 13. kapitole. Tady máme otázku od Marka. Jak víme, že vynucení nedělního uctívání je znamením šelmy? Marku, zaprvé bych ti chtěl doporučit naše DVD Překvapující proroctví pro Ameriku. Dá se jednoduše objednat. Také máme tento leták, dvě šelmy a ďáblovo smrtelné znamení a musíš si to opravdu prostudovat. V této sérii jsme to udělali.
A jak jsem se zmínil, římskokatolická církev jasně říká, že změnili sobotu na neděli. Také prohlašují, že je to znamením jejich moci. Když se podíváme do Zjevení 13 na tři andělská poselství, vidíš je za mnou, když se na ně podrobně podíváš. Zjevení 14, verš 7 mluví o uctívání stvořitele. Zjevení 14, verš 12 mluví o zachovávání přikázání. Zjevení 14, 9 varuje před znamením šelmy. A jakmile víme, kdo je šelma, a když se podíváš na 10 přikázání, je pouze jedno přikázání, které souvisí se stvořitelem. A je to čtvrté přikázání, které říká, pamatuj na sobotní den, abys jej světil. Takže když si to dáš vše dohromady, uctívej stvořitele, neklaněj se šelmě, nepřijmi znamení, zachovávej přikázání, jediné přikázání o stvořiteli je o sobotě a římskokatolická církev prohlašuje neděli za své znamení a zdůrazňuje nedělní uzákonění, když si to vše spojíš, je velmi jasné, že neděle se stane znamením moci římskokatolické církve. A ti, kteří se tomu podají, nakonec přijmou znamení šelmy, což znamená, že mají znamení ve svých myslích, že se přizpůsobili k porušení přikázání, než k zachovávání přikázání, protože milují Ježíše, protože byli proměněni jeho dobrotou a jeho milostí. O tom to je. Povzbuzuji tě tedy, abys nadále studoval. Podívejme se, co tu ještě máme. Toto je od Buddy. Steve, rád bych věděl, co si myslíš o komentáři Franklina Grahama o tom, že když Trump přišel na stupínek, tak začalo pršet. Já jsem viděl jen to, co jsi viděl ty, nebo co jsme oba viděli, a neslyšel jsem projev Franklina Grahama. Určitě věřím, že Bůh bdí nad tím, co se s námi děje, věřím, že déšť je symbolem Ducha Svatého, že Bůh chce, aby Duch Svatý byl vylit na jeho lid, také věřím, že je také falešný dar Ducha Svatého, který prosakuje křesťanství. Ježíš v Matouši 7. kapitole, verši 22 a 23, varoval před mnoha, kteří říkají, neprorokovali jsme, nedělali zázraky a nevyháněli démony, ale pak řekne, nikdy jsem vás neznal. Zjevení 13. kapitola mluví o druhé šelmě a říká, že nechá oheň před zraky lidí sestupovat na zem a svede lidi těmito zázraky, které jí bylo dáno, učinit před očima šelmy. Takže toto jsou falešné zázraky. A když se dívám na skutky 2, kdy byl seslán oheň, což byl skutečný Duch Svatý, a ve Zjevení 13 máme falešný oheň přicházející od šelmy, která svádí lidi. A je mým přesvědčením, že když přijde závěrečná krize a pohromy budou narůstat, nakonec naše vláda překročí hranici, udělá fatální chybu popřením principu svobody v ústavě, tak se protrhne celé peklo a všechny falešné ďábelské zázraky vyvrcholí, aby přesvědčili lidi, aby šli za znamením šelmy. Counterfeit miracles are going to be manifested to convince people to go along with the mark of the beast. Bude to falešný déšť. Takže bude pravý déšť Ducha Svatého a falešný déšť, který přijde od ďábla, aby přesvědčil lidi pro neděli. To je ve Zjevení 13. kapitole. Zjevení 16.14 také říká, že budou démonští duchové činící znamení vycházející ke králům celé země, aby přesvědčili lidi pro znamení šelmy, aby byli na ďáblově straně v bitvě Harmagedon. Zjevení 19.20. verš také říká, že šelma svádí lidi znameními svou mocí, aby přesvědčila lidi pro znamení. Takže si myslím, že vstoupíme do doby katastrof a pohrom, uvidíme porušení listiny práv, prvního dodatku ústavy, uvidíme v popředí otázky soboty a neděle a uvidíme falešné zázraky přicházející od samotného satana falešným náboženstvím, aby přesvědčilo lidi, aby přijali znamení šelmy. Tam směřujeme. Jsou to vážné věci, na které se musíme připravit, abychom jim mohli čelit. Podívejme se, co tu ještě máme. Toto je otázka od Ciacia. Myslíš, že směřujeme ke znamení šelmy, když naše vláda šla zleva doprava s manželstvím stejného pohlaví ke svobodě a tak dále? Úžasná otázka. Rád na to odpovím. Pro nás, kteří čteme upřímně Bibli, je jasné, že jsme se jako společnost ubírali doleva.
drifting to the left. A myslím si, je to můj názor, že bychom to měli napravit. A myslím, že tu nápravu vidíme tím, co se teď děje. A obávám se, že to s napravením přeženeme. A když to přeženeme s popředním náboženské svobody v krizi a vynutíme neděli, bude to posledním činem dramatu, což bude pro tento národ katastrofální. Padne 7 posledních ran, dokonce i na Ameriku a po celém světě na ty, kteří přijmou znamení šelmy. Takže myslím, že jsme v době nápravy. Proroctví předpovídá, že to s nápravou přeženeme. Je tu typické houpání zleva doprava, zprava doleva. Myslím, že bychom se měli modlit za lidi v nové administrativě. Měli bychom se modlit za naši vládu a naši zemi. A měli bychom dát Bohu příležitost pracovat. Bůh miluje lidi na všech stranách a Bůh bude působit, aby otevřel mysl lidí, dal jim hlubší poznání pravdy a opravdu nevíme, co jednotlivci v krizi udělají. Když začnou lidé jmenovat lidi, kteří mají znamení šelmy, není to správné. Všichni potřebujeme pokoru. Když jsme slyšeli inaugurační ceremoniál, slyšeli jsme slova pokory a slova Ježíše Krista. Blahoslavení chudí v duchu a spravedlnost vyvýší národ. A Ježíš řekl, že ti, kteří se pokoří, budou vyvýšeni a ti, kteří se povyšují, budou pokořeni. A já chci být velmi opatrný nesoudit, ale jen se modlit a dělat to nejlepší, abych učil pravdu. V době před námi přijde spoustu překvapení. Mnoho lidí, od kterých jsme to nečekali, se postaví za pravdu. A bude spoustu lidí, u kterých bychom nepředpokládali, že půjdou do odpadnutí. Lidé půjdou vpřed a zpátky v krizi, když jim bude odhalena pravda. Takže si vážím té otázky. Dobrá otázka. Dobře, další otázka od Randa Krafta. Můžeš lidem říci, jak prezident Trump souvisí s biblickým proroctvím? Dobře, jak už jsem se zmínil. Má slogan Udělejme Ameriku opět velkolepou. Zjevení 13 říká, že nakonec Amerika tuto velkolepost bude mít a zneužije ji k vynucení znamení šelmy. Také jsem řekl, že není pro Ameriku špatné posílit své hranice a zlepšit ekonomiku a vybudovat svou armádu. A udělat věci, které jsou v božích očích správné, na tom není nic špatného. A já nevím, jak se pan Trump rozhodne, když přijde krize. Má dceru Ivanku, která teď zachovává sobotu. Má také doktora Bena Carsona, který je jeho rádcem, který také zachovává sobotu. A co se stane v budoucnosti? Víte, já nevím. Myslím, že k tomu víc nebudu říkat. Jak jsem říkal, modlím se za něj, myslím, že bychom měli nechat pána působit a modlit se, jak 1. Timoteova 2. kapitola říká, že bychom se měli modlit za krále a za všechny ty, kdo jsou ve vysokém postavení. To je to, co mohu udělat. Bůh je soudce, ne já. A on ta rozhodnutí udělá a jsem vděčný, že to není na mě. Nemám moudrost, abych to udělal. Toy Maxi píše, pastore, jak můžeme být blíže Ježíši? Tím nejdůležitějším, jak můžeme mít úzký vztah s Ježíšem, je číst pozorně Bibli. Boží slovo je prostředkem pro náš vztah s Ježíšem, zvláště Matouš, Marek, Lukáš, Jan. Celá Bible je Božím slovem. A potřebujeme se pokořit, vyznat své hříchy. Toto dělám, zkoumat naše srdce, jak David říká, zkoumej mé srdce a poznej ho. Měli bychom zachovávat 10 přikázání. Ukázal jsem vám jednu kamennou desku. Měli bychom se pozorně podívat na 10 přikázání a přijít na to, jestli máme jiné bohy před Bohem. Máme ve svém životě nějaké modly, dokonce i falešné názory se mohou stát modlou. A pokud projdete dál 10 přikázání, ctíme své rodiče, milujeme opravdu naše bližní jako sami sebe, jsme zapojeni do sexuálního hříchu, krademe, lžeme, závidíme a měli bychom pokořit naše srdce, vyznat své hříchy, ať nás Bůh zkoumá a ukáže nám, kde jsme porušili jeho zákon a pak se potřebujeme podívat na kříž a složit naše hříchy u nohou Ježíše, protože Ježíš zaplatil cenu za všechny hříchy a je ochoten a schopen nás zachránit.
Přijímáme ho za svého spasitele, vyznáváme hříchy, prosíme, aby Ježíš přišel do našeho srdce a necháme ho, aby napsal do našeho srdce svůj zákon, což je nová smlouva. Židům 8. kapitola verš 10 až 12 píše o Božím zákoně, napsaném v srdci a Duchem svatým a Božím slovem a jeho sílu, můžeme chodit s Ježíšem každý den a stát se zachovávateli přikázání. Jednou z nejlepších věcí, kterou mohou doporučit, je učit se písmo z paměti. Mnohokrát večer a ráno, když ležím v posteli, si opakuji písmo. To mi dává obrovskou sílu v mém chození s Ježíšem. Bible nám pomůže chodit s Ježíšem. Dobře, podívejme se na další otázky. Je tu spoustu komentářů. Někdo řekl dobré otázky. Někdo píše, že jsme v čase očišťování. Kde se nacházíme v Danieli 11? Věřím, že jsme v závěrečných verších Danieli 11. Nemám čas vám dát celou studii posledních veršů Danieli 11, ale myslím, že jsme v závěrečných scénách. Jsme také v části Danieli 8, jsme dole v chodidlech v Danieli 2, kdy měl Nebukadnezar sen sochy z kovu. A přichází kámen a udeří do chodidel té sochy představující království země. A pak kámen naplní celou zemi, představující příchod Ježíše Krista. Takže jsme v závěrečné části proroctví Daniele 2 v posledních okamžicích. Toto je z Ark Discovery. Steve, jak významný je 31. říjen 2017 při setkání protestantů a papeže a zrušení protestantismu? Myslím, že je to velmi významné. Většina z vás pravděpodobně víte, že jsme v 500. výročí od přibití 95 tezí Martinem Lutherem na vrata Wittenberského kostela v Německu, čímž začala protestantská reformace. A nyní uběhlo 500 let a blížíme se k 31. říjnu, kdy to udělal. Přibyl je roku 1517 a tento 31. říjen 2017 bude 500. výročí od takzvaného zrození protestantské reformace. A uvidíme, že papež František a několik protestantských církví se setkají, podepíšou dokumenty a souhlas, že je reformaci v zásadě konec. A že budou spolupracovat na sociálních změnách. Myslím si, že je to obrovská chyba. Obrovská chyba, pokud nevíte, protestanté by to neudělali. Stále věděli, kdo je šelmou. Když se podíváte do doby Lutera, Kalvína, Husa, Jeronýma, Wesleyho, Charlesa Spurgeona, velkého baptistického pastora v Londýně, tito lidé věděli, kdo byla šelma. A teď se to vytratilo, protože přišly nové výklady místo protestantského učení a pravého chápání zjevení 13. kapitoly. A díky tomu lidé vyhledávají nový pokoj přicházející v budoucnosti, kdy už tu nebudeme a kvůli tomu nevidí šelmu, která je tu teď a dělají hroznou chybu tím, že se spojují s šelmou, myslíce si, že to pomůže, aby svět byl lepším místem. Jsou zaslepeni před proroctvím. Toto je součástí vývoje obrazu šelmy v Americe, kdy Amerika bude nakonec následovat papežské principy a popře naši ústavu a popře náboženskou svobodu. Povzbudil bych protestanty, aby se znovu podívali na reformaci a na Bibli a uvědomili si, že dokud v římskokatolické církvi budou upřímní lidé a mnoho z nich bude v království, protože Bůh je milostivý a soudí lidi na základě poznání, které mají. Římskokatolická církev se svými modlitbami k Marii a její učení o očistci a vyznání se knězi a činy pokání a seznam pokračuje dál a dál. Jiní prostředníci místo samotného Ježíše Krista 1. Timoteova 5 říká, že je pouze jeden prostředník mezi Bohem a člověkem a to je člověk Ježíš Kristus, je jediným prostředníkem mezi námi a Otcem a římskokatolická církev ve svém učení opravdu odvádí od Ježíše Krista. Měli bychom být přátelé s katolíky a uvědomit si, že katolíci, protestanti jsou všichni lidé. A jak bylo na ceremoniálu řečeno, se zlomyslností k nikomu, zlídností ke všem. A přesto nemůžeme dělat kompromis s biblickou pravdou.
A protestanté by měli být varováni, že dělají velkou chybu spojováním se s organizací, která je kombinací církve a státu, což je v naprostém protikladu k principům prvního dodatku Listiny práv a nakonec i Bible a Evangelia Ježíše Krista. Dobře, podívejme se na další komentáře. Někdo píše, že potřebujeme Ježíše. Ano, bez pochyby. Dobrá, Chico říká, Steve, kdy je čas opustit města? To je velká otázka. S mou manželkou a dvěma dětmi jsme se přestěhovali z města. Bydlíme v severním Idahu. Je to definitivně lepší místo pro mě i pro moje děti a dívat se na stromy, srny a mívaly a ptáky, než na beton, auta a budovy. Bůh musí vést tebe a tvoji rodinu, abys věděl, co máš udělat. Myslím, že bude poslední výzva při znamení šelmy, poslední boží výzva jít za ním. A pokud nemůžeme odejít z měst, z velkých měst, bude to pohroma, když bude vynuceno znamení šelmy, když nebudou mít své vlastní zahrady a vlastní zdroj jídla, budou ve velkém problému. A nakonec, i když budeme mít zahrady a zdroj potravy, budeme muset všichni záviset na samotném Bohu, tak jako Izraelité na poušti museli záviset na samotném Bohu a dali jim manu a sytil je. Každý den mana padala den po dni, ale šestého dne jí spadlo dvakrát tolik a sedmého dne žádná mana nebyla. Bůh je učil o sobotě a jejich závislosti na něm. Takže Bůh tě bude muset vést ohledně života ve městě a na venkově. Bůh potřebuje ve městech ty, kteří budou zvěstovat poselství, o tom není pochyb, ale pro mě a mou rodinu bylo pro nás velkým duchovním přínosem žít v prostředí venkova. Doufám, že to pomohlo. Někdo píše, prosím, modli se za mě. Děkuji. Toto je od Toji. Dobře, dáme tomu ještě 5 minut a skončíme. Možná můžeme jít ještě asi 9 minut. Což budou celkem 2 hodiny této události, pokud tedy budou nějaké otázky. Dívám se na vaše otázky. Mike Ryan následuje z Wichita v Kansasu. Pěkné poledne, Ryane. Děkuji, že jsi s námi. Ned přeje požehnanou sobotu z Holandska. Jsme rádi, že jsi připojen v Holandsku. Tady je otázka. Jak Bůh může požehnat Americe nebo jakékoliv zemi, když je všude kolem nespravedlnost a spravedlnosti se může dosáhnout pouze v Ježíšově království? Myslím, že je to dobrá otázka. Myslím, že Bůh může požehnat to, co může požehnat. V Americe zpíváme píseň Bůh žehnej Americe. Chceme, aby Bůh požehnal Americe a myslím, že boží požehnání nad Amerikou bylo, ale také jeho kletba je na hřích a Bůh je nám schopen požehnat, pokud může. 5. Mojžíšova 29. kapitola mluví o požehnání z poslušnosti a kletbě za neposlušnost. A myslím, že Micheáš 5.2, ne 6.8. Micheáš 6.8 říká, oznámil ti člověče, co je dobré a co od tebe Hospodin žádá, jenom abys jednal podle práva, miloval milosrdenství a pokorně chodil se svým Bohem. A konání spravedlnosti musí být v souladu s boží perspektivou. Nevěřím, že předsudky jsou správné, nevěřím, že proto nějaká výmluva. Ať už má člověk kůži černou, bílou nebo červenou, hnědou nebo jakékoliv náboženství máme, nebo v jaké zemi žijeme, boží spravedlnost vyžaduje, abychom ho milovali a naši bližní jako sebe samé. A Ježíš řekl, že náš bližní je kdokoliv Žid nebo Samaritán nebo kdokoliv. To jsou principy, které by měli křesťané rozvíjet. Jednat podle práva, milovat milosrdenství a pokorně chodit s Bohem. Víte, zastrašuje mě, když vidím sociální média a vidím ta obvinění přicházející ze všech stran. A mnoho těchto obvinění, ta ostrá slova, zahořklost, sarkazmus přichází od lidí, kteří se považují za křesťany. A když tyto věci čtu, říkám si, kde je to konání práva? Kde je láska milosrdenství a kde je pokorné chození s Bohem. Víte, Ježíš varoval, že bude mnoho lidí, kteří k němu o velkém dni přijdou a řeknou, pane, pane, dovol nám vejít. A on řekne, nikdy jsem vás neznal.
Takže Bůh nás zkouší, zkouší mě, zkouší nás všechny, potřebujeme znát tato témata proroctví o první a druhé šelmě a znamení šelmy bez žádného sarkazmu a nepřátelství vůči komukoliv. Jsme zkoušeni nejen dnem, který zachováváme, ale i duchem, který máme, a zda máme opravdu v našich srdcích lásku k našim přátelům a nepřátelům a všem, jako měl Ježíš. Toto jsou velké záležitosti a Bůh požehná těm, kdo činí právo, milují spravedlnost a pokorně chodí se svým Bohem, a těm, kteří ne, nepožehná. Takže to je moje odpověď. Daryl Fassett se ptá, spojí prezident Trump znovu církev a stát, jak řekl, že to udělá? Říkáš, že to řekl. Právě složil přísahu podle ústavy, aby ji obhájil, a ústava říká, že vláda, kongres nevydá zákon k zavedení náboženství, a pokud obhájí přísahu, kterou složil podle ústavy, tak církev a stát nespojí. Pokud to udělá, poruší tím svou přísahu. Poruší písmo, poruší ústavu. Možná se odkazuješ na Trumpovo vyjádření, že zruší dodatek zvaný Johnsonův dodatek. Ohledně toho probíhá mnoho sporů. A z toho, co jsem studoval, se Johnsonův dodatek odkazuje na neziskové organizace 503C, kterým není dovoleno použít daně, které v darech přijali. Není jim dovoleno použít tyto peníze k podpoře jakéhokoliv politického kandidáta nebo zapojení v procesu voleb. A Trump řekl, že Johnsonův dodatek zruší. Jak jsem říkal, je ohledně toho mnoho diskuzí, jsem určitě pro svobodu. První dodatek říká, že kongres nesmí vydávat zákony zavádějící nějaké náboženství nebo které by zakazovaly svobodné vyznávání. To je klauzule svobodného výkonu náboženství. A webová vládní stránka IRS říká o dodatku Johnsona, že pozitivně zakazuje náboženstvím nebo organizacím 503C používání peněz k podpoře politického kandidáta. A já se osobně ptám, jestli už to o sobě není porušení prvního dodatku, protože první dodatek říká, že kongres nesmí vydávat zákony k omezení svobodného vyznávání náboženství. A pokud církve chtějí kandidáta podpořit nebo ne, tak si myslím, že všichni potřebujeme svobodu. A tím problémem je zneužití svobody a přestoupení hranice a použití síly, a to je porušení prvního dodatku. A předtím bychom měli lidi varovat. Co udělá osobně prezident Trump? Jak jsem říkal, už dal přísahu k podpoře ústavy, která nepodporuje vynucení náboženství, a my víme, že proroctví předpovídá, že se to nakonec stane. Kdo jsou ti hráči, kteří to v zásadě udělají, to ví jenom Bůh. A budeme muset počkat a vidět. Budeme jedním okem sledovat zprávy a jedním okem Bibli a obě nohy na zemi. To bychom měli dělat. Opravdu nevím, co Trump udělá, víte, čas ukáže. Myslím, že takto to můžeme nejlépe vyjádřit. Takže další komentáře. Máme pár minut. Skončíme a ukončíme modlitbou. Připojuje se spoustu lidí. Toto je od Logana. Děkuji, Steve, za tvou služebnost a zprostředkování tohoto živého přenosu. Jako křesťané se potřebujeme spojit s Ježíšem, dokud se Ježíš Kristus nevrátí. Velmi si tohoto komentáře vážím. A chci ti říci, že semináře nejsou pouze ode mě, máme celý tým, máme lidi v této místnosti, všichni spolupracujeme, abychom toto mohli dělat pod vedením Ježíše. Takže si vážíme vašich modliteb, vaší podpory. Dobře, Daryl Fassett říká, ano, odkazoval jsem se na dodatek Johnsona, tak si myslím, že můj komentář byl relevantní k položené otázce. Myslím, že to je všechno. Přichází sem spoustu lidí ze spoustu míst. Chci vás povzbudit, abyste sledovali nadále naši služebnost whitehorsemedia.com. To je naše hlavní stránka.
Tento program bude dostupný na YouTube, aby se lidé, kterým uniklo živé vysílání, na to mohli podívat. Jak jsem se zmínil, DVD Překvapivé proroctví pro Ameriku jde do větších detailů o zjevení 13. kapitole, o první šelmě, druhé šelmě, o znamení šelmy. Jsme na Facebooku, kde pravidelně přispívám o různých otázkách, Bibli, proroctví, osobní věci. A máme Twitter, kde posíláme zprávy. Náš Twitter není tak velký jako prezidenta Donalda Trumpa, ale i tak děláme, co můžeme, abychom poselství předali dál. Opravdu si vážíme vašich modliteb. Prožili jsme spolu krásný čas. Doufám, že to bylo pro vás požehnáním, že Bůh promlouval k vašim srdcím přes otázky, odpovědi a informace. Chci uzavřít ze zjevení 14. kapitoly poselstvím tří andělů. Trojandělské poselství končí popisem lidí, kteří nepřijmou znamení šelmy. A takový chceme být. Lidé, kteří nepřijmou znamení šelmy a předají toto poselství. Zjevení 14, 12. verš říká, zde je vytrvalost svatých, kteří zachovávají Boží přikázání a víru Ježíšovu. Jsme zachráněni milostí Ježíše Krista a protože ho milujeme, chceme zachovávat jeho přikázání. A toto jsou lidé, které Bůh připravuje před druhým příchodem Krista. Verš 14 říká, a uviděl jsem, hle, bílý oblak a na oblaku sedí někdo podobný synu člověka. Ježíš přichází, vidíme před námi naplňující se proroctví, čas je krátký, Ježíš se brzy vrátí. Připravme se na jeho věčné království dnes.